Dne 16.6. se v zaplněné betlémské kapli na Starém městě pražském konalo vyhlášení vítězů soutěže Česká dopravní stavba, technologie, inovace 2013. Dámy a pánové, vážení hosté, milí přátelé, kolegové novináři, hezký večer, vlídný podvečer, vítejte tady v betlémské kapli aule Českého vysokého učení technického. Jejíž důstojnost už tradičně umocňuje výjimečnost toho dnešního a v posledních letech každoročního setkání. Dnes budou už po 11. vyhlášeny nejlepší české dopravní stavby a technologie, které se realizovaly na území České republiky v loňském roce. Tato prestižní soutěž má za cíl prezentovat zlepšující se kvalitu dopravní infrastruktury. V pořadí 11. ročník této soutěže se konal pod záštitou předsedy vlády České republiky, rektora Českého vysokého učení technického v Praze, ministra dopravy a dalších významných osobností. Cílem soutěže je profesionální prezentace oborů českého dopravního stavitelství a inženýrských profesí nejen laické a odborné veřejnosti, ale také české a evropské politické reprezentaci. Prestižní cenu Poroty získala akciová společnost JET.PSV. Cena Poroty je udělena technologii nízké protihlukové clony železničních tratí Brands Barrier, jedná se o inovaci protihlukových opatření a jejich pilotní aplikace v obci Tetčice. JET.PSV AS je firma s 54-letou historií, která je tradičním dodavatelem betonových výrobků pro stavebnictví se zaměřením pro stavebnictví železniční, silniční a pozemní. Mezi producenty betonového zboží se pohybuje v naprosté špičce. Celým slavnostním večerem provázel známý moderátor a ekonomický redaktor České televize Přemysl Čech. Kulturní program obohatili známé muzikálové melodie. Gratulujeme společnosti JET.PSV k zisku prestižního ocenění. Sou na vyber...